Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska si představíme novinku od české značky Airgun Technology. Tato novinka nese označení Manual a je to jejich vlastně první pistole. Když jsme se ptali firmy Airgun Technology, proč je na straně pistole vlastně znázorněna tato kočka, tak nám bylo řečeno, že při tvorbě celé této zbraně si vzali inspiraci z této kočky, která se jmenuje Pallas. Je vlastně malá, je strašně výkonná nebo silná a je pořád ještě elegantní, což by mělo všechno vlastně, nebo snažili se všechny tyto vlastnosti přenést i do této pistole. Nám se velice líbí, uvidíme, jestli bude i stejně dobře fungovat, tak jako je zpracovaná. Opravdu na první takový dotek nebo první dojem z toho mám, že ta pistole bude perfektní, měla by být opravdu přesná a vůbec se nebojím říct, že za tu cenu, za kterou ji máme na webu nebo za kterou ji chce prodávat výrobce, že za tu cenu bude stát, ale řekneme si to až po testech. Tak pojďme se na to podívat. Takže pojďme si říct pár technických informací o pistoli Manual od výrobce Airgun Technology. Celková délka této zbraně je 320 mm. Pro mě je důležitá hlavně hmotnost, protože se jedná o pistoli, kde je to 0,75 kg, což si myslím, že je opravdu perfektní hodnota ve zbrani, nebo ta pistole se drží příjemně a je i dobře vyvážená, opravdu je to fajn. Co se týká délky hlavně, tak je to 190 mm. Výrobce vyrábí tuto pistoli v ráži 4,5 a 5,5 mm. Je zde šestiranný indexovatelný zásobník, který nelze vyjmout z této zbraně. Vlastně já vám ukážu z druhé zbraně, když tu pistoli otočím, tak takhle probíhá nabíjení. Ve spodní části pod hlavní je umístěný zásobník vzduchu. Jsou zde i manuální mířidla, které já jsem při střelbě nepoužíval, protože my jsme si na 22 vlastně lištu našroubovali klasický kolimátor s podsvíceným bodem a při střelbě mě určitě doporučuji mít na pistoli kolimátor, protože ona je extrémně přesná ta pistole a ten kolimátor vám vlastně pomůže na to, abyste nastříleli dobré výsledky. Dneska si zastřílíme s pistolí Manual. Je to vyloženě sportovní záležitost, já si myslím, strašně hodně lidí na ní čekalo celosvětově, protože všichni věděli, že ta kvalita výrobku Airgun Technology je na vysoké úrovni a tím pádem i ta pistole by měla být opravdu perfektní. Koukneme se na to, jak to nabíjí, jak funguje zásobník, jak funguje celý ten nabíjecí mechanismus. Zkusíme si nastřelit nějakou přesnost. Už předem říkám, že já nejsem specialista na pistole, takže ta přesnost budu střílet asi s oporou a uvidíme, co dokážeme. Pro mě je ta pistole strašně příjemná, samozřejmě, že trošku přepadává dopředu, protože tam má jak hlaveň, tak i kartuši na vzduch, ale dobře se drží a myslím si, že si s ní pěkně zastřílíme. Tak pojďme si ukázat nějaké hodnoty. Tak udělali jsme nějakých základních, vždycky děláme na začátku nějakých základních 100 výstřelů, ať si ta zbraň sedne. Potom až začneme natáčet ty ostré zásobníky. Mně se strašně líbí ten systém nabíjení nebo přebíjení, ta páčka vlastně tady ta horní. Je to lepší než u těch pistolí, kdyby byla boční páčka.
Tohle je fajn, tu zbraň nebo tu pistoli to nezvětšuje, příjemně se to ovládá, jde to lehce. Co já bych trošku vytknul té pistoli, nebo co mi až tak nesedí, je nabíjení toho zásobníku, který je tam napevno a vlastně musíte dovnitř strkat diabolky a potom si ho přetočit. Samozřejmě je to v pohodě, akorát nemůžete mít těch zásobníků nachystaných hodně. Ono na druhou stranu, když nebudete střílet tak, jak já na střelnici, tak dáte prostě těch 6 výstřelů, při tom přebíjení si odpočinete a dáte další 6 výstřelů. Já v tom až takový problém nevidím, jenom na to chci upozornit, ať o tomto systému víte vše. Přes klasická mířidla jsem se neodvážil střílet, radši použiju kolimátor, který k té pistoli opravdu sedí. Výkon konzistence úsťové rychlosti je perfektní, tam je to plus minus 2 metry za sekundu, aspoň co jsem se takhle díval. Výkonově jsme někde tady u 17-18 joulů, ale to je nepodstatné. Důležité je ta úsťová rychlost a důležité je přesnost. Za mě je to perfektní nástroj a já určitě doporučuji. No, to je jedno. Tak, jak jsem říkal, nejsem přeborník ve střelbě pistolí, musel jsem si tu dát takovou statickou oporu pro mě. Já určitě doporučuji využít přechodku, která je v balení na umístění nějakého tlumiče, protože ten rachot, co ta zbraň při té krátké hlavní a tom výkonu jako dělá, tak je dost velký. Ono se to nezdá, ale dokonce to i kopne trošku, takže ten zpětný ráz tam je, protože prostě je to jakoby velký výkon v malých rozměrech a přesnost, já když vím, že jsem tu střelu nestrhl, nebo ten výstřel nestrhl, tak vidím, že to prostě lítá perfektně přesně. Já bych to velice rád odzkoušel potom ještě ve sféráku, ať si zjistíme, jestli ta přesnost je opravdu perfektní. Ale budeme dělat testovací videa přímo na zbraně, tak zkusíme i tuhle pistoli, protože ty opravdu vysoce kvalitní zbraně nás zajímají, jestli za to stojí, jestli za to máte ty peníze vyhazovat. Já bych řekl, že za tuhle pistoli určitě. Zpracování perfektní, pocit z té střelby taky perfektní. Pokud máte rádi pistole, tak neváhejte a nebojte se za to utratit trošku víc peněz, protože někdy to za to stojí. Takže zde máme výsledek nástřelu na pistoli. Já si ho představuji daleko lepší, ale ať vidíte, že vám neukazujeme jenom nějaké perfektní soustřely přímo na střed, tak třeba tyhle 3 výstřely, ty za mě se schovají skoro pod palec a ty jsou OK. Potom mám úlety, kdy je strhnutí prostě té zbraně. Já preferuji dlouhou zbraň, pokud máte rádi pistole, tak se s tím musíte naučit ještě více zacházet než já. Je důležité, aby si to každý člověk přiznal, že má ještě na čem pracovat a u mě je to určitě střelba z pistole. Tak se mějte příště.